Právě taky klidně, když by bylo odcukrovaný. Zdarek svým kamarádi, vítám vás u třetí části tréninkového videa. Předešli jste mohli vidět, jak jsme jeli záda, prsa, ramena do toho pózování. Už jsme v závěrečné fázi. A teďka dáme picák, tricák. A možná si zapózujeme, nebo jestli břichou, ale uvidíme, jak to bude vypadat. Jste za mnou a dojedeme to. Všechny ty nejdůležitější věci jsem vlastně říkal v první části videa, takže pokud jste viděli, tak budete vidět. Tak napumpujeme triceps, protáhneme ho, prokrvíme. Super serka, jenom s těma váhama prostě lážo plážo. Není, vole. Ježíš.
Můžete jít na hlas, ale že vůbec slyší. Já Pět metrů vody dole, má na vodu přijde jak buzzer běhý. Mě to přijde, když je 30 mm. Dobře. Co včil? Dvakrát výpek a tisár. Šup. Další pán na hlavě. Zafixovat loketem a hlavě. Začínat bum, bum. Perfektně. A volujem. Tak, pojďte na posled. A jdeme na pizzárka. Já si jdu napít. To je pravě, si jdu napít. Za to nevím, jak jsem probudil tak 4 věty, jo. Takže to je dost. Víc než dost. To je první vážnost, že to nic vzniká.
Tak, vydáme bicáka. Hráli jak Paganini. Vod na to měl. No, moc tu kůž tam není, no. Na těch rukách. Vidím, co to dneska. Tak, pojď. Váha není těžká, napumpuj to. Bum. Bum, zdeva. A bojuj. Za chvilku tu začne bolet pálec hoře, potom to je Dayton. Tak, poslední pumpovačka, blátotlačka v druhé místnosti. On na to měl. Ale já děkuji.
s desítkama cvičit biceps. Tak, zamluvím. Jdeme jenom dvě série. To, co má, je velký dar, já nevím. Tak, mistře, pak to budeme přeci na poslední. Na toho tu hází, když se nedá přejít. Jo, no, bojuji s tím. Bum, bum. To je ono. Pojď, Peťo, cvičit, ty kruju moce. Jo, pojď cvičit. Bude nějaký vytání. Tak, kamarádi, to bude pro toto video vše a bude poslední video, kde dáme pózy. Možná třeba jenom jeden cvik na břicho v rychlosti a pak zapouzeme kompletně, i teda bez triček, bez trenek, úplně nazý. Takže se příště máte na co těšit. Sledujte a ahoj, čau.